Tak krásné dopoledne vám přeji, milí přátelé. Vítám vás na 50. letní filmové škole dnes naposledy ve stanu Nová realita. Na posledním z témat, které jsme pro letošní rok připravili. A tím tématem je péče o duševní zdraví. Duševní zdraví je něco, co vlastně víc a víc v těch posledních vlastně možná 10 letech je téma, které je velmi skloňováno a vlastně k té péči o naše fyzické zdraví se přidává rovnou měrou a ukazuje se, jak moc důležité a klíčové a zásadní vlastně je pro to, aby i to naše fyzické tělo se cítilo dobře. Proto je hodně důležité, abychom své duši rozuměli a tomu, co cítíme a prožíváme, a taky, abychom byli schopni rozpoznat, když něco není úplně v pořádku. A z toho důvodu jsem si pozvala mé dnešní hosty. Jsou to zástupci kliniky péče zvládání nebo kliniky zvládání stresu, když to takhle řeknu, péče o duševní zdraví, Lucie Šalplachtová a Michala Šalplachta. Lucie je arteterapeutka a Michal je psychoterapeut a já bych vlastně úplně na úvod ještě, než se pustíme do konkrétních témat a do konkrétních třeba v uvozovkách návodů, tak bych poprosila Michala a Lucii, aby se představili a sami, aby vlastně vůbec řekli, jak, proč vlastně jako se rozhodli založit kliniku zvládání stresu. Jinak chci říct, že tato klinika se nachází zde v Uherském Hradišti. A tak vy, kteří jste tady místní nebo z okolí, tak a chtěli byste doporučit potom někoho, kdo by třeba měl nějaký problém, tak můžete přímo tady v Hradišti. Tak já dám slovo asi nejdříve Michalovi. Takže otázka je, jak vznikla klinika zvládání stresu a pak možná řekneme teda o tom, kdo jsme, nebo během toho. My vlastně s Lucí přes 25 let, jako čtvrtstoletí, pracujeme v oblasti péče o duševní zdraví. Pohybovali jsme se zejména v sociálních službách péče o duševní zdraví, jako jsou sociální rehabilitace. Nějakou dobu jsme byli i v nemocnici psychiatrické. A my jsme se s Lucí dali dohromady při studiu jako psychiatrické sestry. A vlastně při té naší cestě podpory lidem, ale taky vlastně jako sobě, protože to je něco, co je ruku v ruce. Péče o sebe a svoje duševní zdraví a podpora vlastně pro duševní zdraví druhých lidí, tak jsme viděli, že to, co pomáhá lidem, to, co pomáhá nám, to, co pomáhá lidem s duševním onemocněním, tak je vlastně něco, co potřebují všichni. Co se týká něco, čemu říkáme základní životní kompetence, kompetence ke zvládání života a tomu, čemu se říká třeba emoční inteligence, schopnost zacházet se svýma emocema, schopnost zvládat stres, schopnost zvládat svůj život, plánovat svůj život. A to jsou vlastně věci, které potřebujeme my pro sebe, potřebují to lidé s duševním onemocněním a pak se s tím pracuje v rámci třeba psychiatrické rehabilitace, ale vlastně to potřebují manažeři, a potřebují to lidé, kteří pracují v sociálních službách a vlastně jako každý z nás potřebují to děti. A to vedlo k tomu založit kliniku zvládání stresu, která není definovaná cílovou skupinou, pro koho je jako, že to je pro lidi s duševním onemocněním, nebo že to je pro lidi se závislostí, nebo že to je, můžeme si doplnit nějakou jinou cílovou skupinu, ale že vlastně to, co nás spojuje, je potřeba zvládat stres, zvládat život. Takže to je to, co vedlo ke klinice zvládání stresu. A jinak teda, když řeknu teda o sobě, kdo jsem, už jsem říkal, že jsme se dali dohromady při studiu psychiatrické sestry. Jsem psychiatrická sestra, patří mezi nejvousatější psychiatrické sestry v téhle republiky. Jsou teda i vousatější, třeba hlavní sestra na psychiatrii v Ostravě je vousatější. Mám to na diplomu, jo? Teď se používá ten termín, už je zdravý jako bratr, ale když jsme studovali, tak byla sestra, takže já jsem sestra. A pak jsem si teda doplnil vzdělání v psychologii, psychoterapii, můj takový základní výcvik je přístup zaměřený na člověka, PES Obojden systém psychomotor terapie. A vlastně ta moje cesta byla takové jako hledání, co může pomoci mně a co může pomoci druhým ke zvládání vlastně duševního zdraví, zvládání stresu, zvládání
zvládání života. No a kromě toho potom podporuji i další organizace, třeba jako Supervizor, které pracují v oblasti péče o duševní zdraví. Tak to je teď asi ke mně. Jo, slyšíte mě? Mhm. Takže taky mám trochu z toho obavy, teď se slyším v té ozvěně. To je dobrý. My jsme sem přišli a pěkně jsme si zatrsali. Tady bylo předtím takové tančení, relaxační, a to je jedna z věcí, která je úplně perfektní na duševní zdraví, to doporučuji. Hýbat se a tančit. Jak já jsem se dostala ke klinice, to je Michalův, hlavně Michalův projekt. Čtvrtstoletí, fakt v té péči o duševní zdraví. V tom, když od toho studia, kdy jsme na té psychiatrické sestře v Brně byli v praxi, na praxi v Černovicích a v Bohonicích, a kde jsem prostě přišla na to, že v nemocnici v žádném případě pracovat nechci. Tady nechci se podílet na takovéto formě péče, a určitě existuje jiný způsob, jak pomoct ke zdraví lidem s psychickým onemocněním, to jsem věděla a chtěla jsem se na tom podílet a k tomu připojovat. Od té doby si myslím, že se psychiatrie trochu hodně posunula v rámci psychiatrické reformy tady v republice. Ubývá prostě lůžkových míst, zlepšuje se kvalita v nemocnicích na psychiatrii. Už je jasné, že se neléčí jenom léky, ale že je hodně důležitý celý způsob života, který se si může člověk osvojit a zlepšit si tak svoje duševní zdraví. No, takže já jsem kromě toho, že jsem teda psychiatrická sestra a momentálně jako by tím největším úvazkem pracuji tady v Centru duševního zdraví v Uherském Hradišti jako psychiatrická sestra, tak jsem tady arteterapeutka, to je moje srdcová záležitost. Mám tady pro vás taky nějakou výtvarnou techniku. I v Centru duševního zdraví právě pracuji s našimi pacienty, klienty technikou arteterapie individuální nebo skupinové. A vidím doslova, jak to umění, jak ty barvy, kreslení, způsob uchopení jenom štětce, tušky pomáhá a je vlastně jako ozdravné. Takže až jsem se dostala přes ty charitní organizace, přes nejdřív charitu v Blansku, kde jsme zakládali Centrum Pěkná modrá, která odpovídala vlastně sociální rehabilitaci pro lidi s psychickým onemocněním, ale bylo to určené úplně pro širokou skupinu veřejnosti, a vlastně potom jsme se přestěhovali sem a tady jsem nastoupila jako arteterapeutka do Labyrintu sociální rehabilitace, který tady funguje, a potom jsem přistoupila i díky té psychiatrické reformě do nového projektu Centrum duševní zdraví, který vznikly po celé republice, a můžete se tam ozvat, když máte nějaké problémy docela závažné, nebo víte o někom, kdo má nějaké závažné problémy psychické, tak do Centra duševního zdraví se ozvat můžete, tam by vás měli nasměřovat, případně vám přímo pomoci. Ještě jsem tak se ztratila, že jo? Tohle už teď pro úvod stačí. Děkuji moc, Poci i Michale. A můžeme pokračovat volně dál, tak abychom vlastně to celé téma otevřeli. To, proč jsem se vlastně rozhodla tady tomuto tématu věnovat, je to, aby když si někdo pak ze záznamu pustí tady to naše setkání, tak tam dostane takový hrubý, stručný návod na to, když se začne cítit špatně, začne se cítit třeba v úzkostech nebo v nějakém strachu nebo v nějaké paralýze, tak jak vlastně jako postupovat, co vlastně jako, jak si vlastně v té první fázi může pomoct sám, a případně, když už mu tady tyhle techniky selžou, tak vlastně jak pak pokračovat dál, jo? Kde se obrátit, jak vlastně koho požádat o pomoc, tak aby vlastně každý vlastně věděl a cítil, že na to nemusí být sám, přestože to samozřejmě prožívá jenom on. Takže to můžeme vzít úplně postupně, a já tím možná nechám Michale, abys tohle vlastně všechno tak postupně jako vlastně řekl, protože tomuto se vlastně i věnujete od toho prvotního stresu až vlastně
pak do těch dalších stupňů. Takže můžeš třeba popsat vůbec, jak se projevuje stres, jak se odráží a tady ty všechny další věci, co s tím, jaká je první pomoc a tak. Tak my jsme si s Lucí pro vás připravili prezentaci, podle které půjdeme, takže budeme se v tom držet prezentace a budeme hledat ty odpovědi na ty otázky, vlastně, které teď zazněly a které taky byly v anotaci. A možná já řeknu, že když jsme tvořili tu prezentaci, tak já jsem takový ten jako věcnej, zaměřený jako na fakta a co dělat. A Lucie říká, ta prezentace je hrozně suchá, musíme to jako obohatit, takže máme ji zpracovanou tak, aby byla víc jako obrazová, takže vždycky jako nějaký obrázek. Cesta k duševnímu zdraví. A tedy co vlastně k tomu vede? Moje zkušenost je, že základy jsou takové čtyři věci, které vedou k duševnímu zdraví. A je to všímavost, proaktivita, laskavost a soucit. Naprosto běžné věci, protože cesta k duševnímu zdraví vlastně začíná při našem početí. A je důležité, aby vlastně maminka zažívala tady tohle v nějakém vztahu, protože potom je v pohodě. A když je maminka v pohodě, tak má nízkou hladinu stresových hormonů a plod se dobře vyvíjí až k dítěti. To je něco, co už od začátku ovlivňuje vlastně duševní zdraví. Jo? Hladina stresových hormonů během těhotenství je něco, co potom ovlivňuje třeba i duševní zdraví potom toho dítěte v dospělosti. A to je něco, na co se dělají i výzkumy v rámci takzvané epigenetiky, že ty stresové hormony potom ovlivňují, které geny u toho dítěte se projeví a které se neprojeví. A tohle potom pokračuje celý náš život. Když se narodíme, potřebujeme zažívat bezpečné citové pouto s rodiči nebo s blízkými pečujícími lidmi. A když v tom citovém poutu je všímavost, tedy to, že nás vnímají, že rodič je vlastně všímavý, uvědomuje si sám sebe, uvědomuje si své prožitky a s tou všímavostí taky přistupuje do dítěti, je laskavý a proaktivní. To proaktivní znamená, zaměřuju se na výsledek, na cíl a zaměřuju se na zdroje. To, co se nám často v našem životě děje, že se zaměřujeme na to, co nefunguje, co se nedaří, obracíme se na to, co se pokazilo. To je opak proaktivity, tomu se říká reaktivita. A vlastně to je něco, co potřebujeme zažívat už během toho dětství. A když jsme potom větší, ať už jako děti, co už jako jsou schopné pobrat všímavost a proaktivitu, laskavost, soucit svým rozumem, tak to můžeme začít u sebe rozvíjet. A tím vlastně předcházet vůbec tomu, aby duševní onemocnění vzniklo. Když se duševní onemocnění objeví, tak samozřejmě člověk může potřebovat biologickou léčbu, léky nebo další formy biologické terapie, ale co je velmi důležité, aby zažíval od někoho, že je k němu všímavý, že ho vnímá, že je s ním v kontaktu. A vlastně jednu z věcí, jak se můžeme podívat na to, jak vzniká duševní onemocnění, je, že přestáváme být v kontaktu. Duševní zdraví je spojené s tím, že jsme v kontaktu. Ta všímavost, ta bývá definována jako plné uvědomění si přítomného okamžiku s postojem otevřenosti, s přijetím a bez posuzování, bez jako odsuzování svých prožitků. A to je vlastně něco, co potřebuje člověk, který i onemocněl duševním onemocněním, vlastně zažívat, aby to mohl začít rozvíjet u sebe. A taky v současné době se hodně rozvinuly psychoterapeutické techniky nebo způsoby terapie, které jsou postavené na všímavosti, které učí, aby člověk mohl být v plném kontaktu sám se sebou. A když se na to podíváme obráceně, člověk zažije nějaké zraňující zkušenosti, něco, čemu se říká jako trauma. To slovo trauma se používá častěji než to české zranění, protože mu dáváme jiný jako emoční ještě význam. To, k čemu vede, je, že na jednu stranu jako citlivíme, ale na druhou stranu se začneme odpojovat. Přestáváme být ve spojení se sebou, se svým tělem, se svou zkušeností. Některá část nás se stává pro nás nepřijatelnou.
Jo, začínáme se nemít rádi, až k tomu, že se jako nenávidíme. A to je vlastně opak té všímavosti, laskavosti, soucitu. A takže vlastně jako teďka bych mohl skončit, protože jsem řekl to nejdůležitější. A my se teda budeme dívat na to, jak s tím můžeme dělat dál. A no, to zní opravdu jednoduše, všímavost. Ano. Budeme si všímat a bude to všechno dobré, ale je to dovednost, která se dá opravdu kultivovat, pěstovat, rozvíjet a zvětšovat. A my vám o tom budeme teď povídat. Jo, zní to jednoduše, ale není to snadné. Ještě tam vlastně není vděčnost napsané a vděčnost je jedna z dovedností, kterou můžeme u sebe rozvíjet a možná jste se dostali k tomu, že jsou nějaké výzvy hojnosti nebo existuje projekt Česká vděčnost nebo existují takové deníky vděčnosti, stejně jako deníky všímavosti. Takže to jsem chtěla jenom doplnit, že abych na to nezapomněla. No a tady bychom vás rádi pozvali k tomu vyzkoušet si první techniku, první způsob, jak se o sebe můžete postarat. Je to technika, která rozvíjí právě všímavost a jmenuje se zakotvení v pěti smyslech. A při této technice se budeme věnovat tomu, jak si uvědomujeme teď a tady svými smysly. S postojem otevřenosti, s přijetím a bez odsuzování toho, čeho si můžeme všimnout. Ať už jsou ty zvuky nebo tělesné pocity příjemné nebo nepříjemné, můžeme vyzkoušet, jestli se můžeme otevřít všem takové, jaké jsou. A jeden z vlastně z mých jako učitelů, ne teda přímých, ale autor metody Mindfulness Based Stress Reduction, programu snižování podle pomocí všímavosti, o kterém ještě budu hovořit a tohle programu jsem trenérem, tak John Kabat-Zinn, autor té metody, říká, dovolte si uvědomovat všechny prožitky takové, jaké jsou, protože jsou. Jo? Ve chvíli, kdy je začneme odmítat, tak se začneme vlastně odpojovat. Jo? Ztrácíme ten kontakt nejenom se sebou, ale s realitou. Uzavíráme se do své vnitřní reality. A když se člověk uzavírá do své vnitřní reality, tak velmi často v té realitě jsou nepříjemné myšlenky, obavy, obvinování, představy toho, že mě nikdo nemá rád a podobně. Takže zvu vás teďka k tomu společně se zacvičit a cvičení zakotvení v pěti smyslech. Důležitější než následovat moje instrukce je poslouchat sebe. Takže berte to jako pozvání a když vám to bude sedět, tak se zacvičte a když ne, tak je to v pořádku úplně přestat cvičit. A vůbec se neodpojujte od toho, že tady jsou jiní lidi, že je tady vedro, že je tady spoustu ruchu, že vás napadá, že už byste tady nemuseli sedět, že to je trapný nebo tak dále. To je dobrá poznámka, protože rozvíjet všímavost neznamená relaxovat, ale rozvíjet plné uvědomění k tomu, co je, což ale často přinese relaxaci. Takže můžeme začít tím, že zaujmeme pohodlnou polohu, můžeme se uvelebit do té polohy, všimnout si, jak se nám vlastně teď sedí. A můžeme zkusit se na začátku i zhluboka jednou, dvakrát nadechnout, vydechnout, s výdechem můžeme uvolnit svoje tělo, ramena. Kdo chcete, můžete si u toho zavřít oči. A můžeme si uvědomit svůj obličej, oční víčka, oblast kolem očí. Můžeme si uvědomit, jak se nám dotýkají rty. Můžeme si uvědomit svoje ramena, jak uvolněně visí gravitací dolů. Uvědomujeme si i svoje ruce a jejich polohu, dlaně, prsty. Uvědomujeme si dotek se židlí, křeslem nebo jinou podložkou. Kde všude si uvědomujeme ten dotek a jakou má kvalitu? Jenom si to uvědomujeme, aniž bychom o tom nějak dál přemýšleli. Můžeme si uvědomit také své nohy a jejich polohu.
chodidla, prsty na nohou. Uvědomujeme si i dotek s oblečením. A jak jinak si uvědomujeme části těla, které se nedotýkají oblečení? Jak si uvědomujeme dotek se vzduchem? A můžeme si všimnout, že i když se takhle zastavíme, že naše tělo se stále hýbe, náš dech, můžeme si uvědomit i náš dech, proud vzduchu s nádechem, výdechem, pohyb hrudníku, břicha s nádechem, výdechem. A nyní můžeme přenést pozornost ke svému zraku, k zážitku vidění. Pokud jste si zavřeli oči, pojďte si je na chvilku otevřít a uvědomit si ten zážitek vidění. Vidění barev, tvarů, světel, stínu, blízkosti, vzdálenosti. A můžeme si oči zase zavřít případně a všimnout si toho rozdílu, toho přechodu. Od dívám se k nedívám. Můžeme přenést pozornost i ke svému sluchu, k zážitku slyšení. Jak zvuky doléhají k našim ušim zblízka, vzdáli. Zůstáváme s otevřeností, s přijetím ke všem zvukům, které k nám přicházejí. Jako kdybychom naslouchali hudbě světa. A můžeme přenést pozornost i ke svým ústům, k zážitku chutě, která nám zůstává v ústech. Případně si můžeme promnout jazykem, polknout. A pokud si neuvědomujeme žádnou chuť, i to je v pořádku, jen si všimneme, jaké to je nevnímat žádnou chuť. A můžeme přenést pozornost také ke svému čichu, k zážitku vnímání vůní, pachů. Jak si uvědomujeme vůně a pachy. A ještě jednou přeneseme pozornost ke svému tělu. Uvědomujeme si chodidla, prsty na nohou. Dotek se židlí. S oblečením. Dotek se vzduchem. Jak si uvědomujeme svoje dlaně, prsty. Dotek rtů. Jak si uvědomujeme svůj dech? A můžeme chvíli zůstat u svého dechu. Jak se nám pohybuje hrudník a břicho s nádechem, výdechem? A po chvíli můžeme rozšířit pozornost na celé své tělo, jak tady sedí a dýchá. Uvědomujeme si své tělo jako celek, jak tady sedí a dýchá. A na závěr cvičení můžeme pohnout prsty na nohou, s plným uvědoměním děláme ten pohyb, chodidly, kotníky. Můžeme pohnout prsty na rukou, dlaněmi, zápěstím, pohnout rameny, promnout si rty. A můžeme si oči otevřít a cvičení ukončit. Tak děkuji za společné cvičení. Chcete někdo sdílet svoji zkušenost s tímhle cvičením? Jaké pro vás bylo, co přineslo? Já jsem si uvědomovala, že si neřekl, že když někdo třeba cítí bolest hlavy, že se má tomu taky otevřít, že ji má taky zavnímat. Nebo když mu někdo funí za záda. Nebo... A že vlastně to je úplně v pořádku a jenom si poznamenat, jo, bolí mě to. Přijímám to. Asi jediné, co jsem si neuvědomovala, je ten dotek se vzduchem, což mě překvapilo. Díky.
Ještě někdo byste rád sdílel svoji zkušenost? Tak je v pořádku nezdílet, je nás tady hodně. Dobře, tak jo. A jinak tohle cvičení je cvičení, které se mi osvědčuje asi jako nejčastěji ho používám při práci s klienty. Dá se využít jak pro duševní hygienu, tak taky ale pro nácvik té všímavosti. Jeho největší síla je tehdy, když ho cvičíte pravidelně. Když si člověk vytvoří ten prostor pro sebe, chvíli si dovolit tu péči o sebe, a tím se můžeme taky naučit tu všímavost přinášet do toho každodenního života, kdy tohle cvičení pak můžu dělat třeba při procházce, při řízení auta. Ale vlastně i teď, jak tady s vámi sedím a povídám, tak vlastně částečně tohle cvičení dělám. Uvědomuji si chodidla, uvědomuji si dotek s tím křeslem, uvědomuji si dotek s mikrofonem a vlastně to uvědomění si těch smyslů mi slouží jako kotva. Jo, něco, co mi pomáhá být teď a tady, aby mi pozornost a mysl nezačala utíkat. Protože naše mysl velmi ráda utíká. A to je zajímavý výzkum, který dodělal doktor Killingsworth, že a ten výzkum, článek o tom výzkumu se jmenuje Toulavá mysl je nešťastná mysl. Čím více se nám mysl toulá, tím více nešťastní jsme. A ten výzkum ukázal, že mysl se nám toulá téměř polovinu bdělého času. Takže když si vezmete, že třetinu času prospíme, třetinu času se protouláme, tak třetinu času jenom vlastně nám vzniká, zbývá na to opravdu žít. A to je jeden z důvodů, proč je užitečné rozvíjet tu všímavost ve svém životě. Můžu? Mm-hmm. Já jsem jenom chtěla říct, že vlastně ty jsi teďka popsal, jak to praktikuješ a že se to dá opravdu dělat každou chvíli, kdy se na to vzpomenete, jenom tím, že se vědomě nadechnete nebo vědomě vezmete knihu nebo se vědomě napijete. To je vlastně trénink všímavosti a trénink tady tohoto nějakého vědomého smyslu. Že to můžu být během dne tisíckrát, si můžu tady toto uvědomit a už tím jakoby praktikuju přímo tu všímavost. Do toho skáče, promiň. Jo, jo, jo. A napadá mě, jestli ty máš něco, co bys dodala tady k tomuhle slajdu? Já jsem chtěla jenom o té vděčnosti říct a zároveň jsem si říkala, jestli už teďka na začátku vám nabídnu možnost se připojit k výtvarné takové právě technice, která rozvíjí trochu tu vděčnost. Mám tady nachystané. Mám dvě. Jedna je květina radosti, kterou vám pošlu vlastně barevné okvětní lístky. Tak u toho začnu. Dobře. Tak. Je to úplně dobrovolný, ale budu ráda, když se zapojíte. Takže tady vám dám. Vyberete si jednu, dvě, nebo kolik budete chtít tady těchto papírků a napíšete na to. Buď něco, za co jste vděční sami sobě, anebo něco, co vám dneska udělalo radost, anebo něco, za co jste vděční třeba dnešnímu dni nebo někomu druhému. A právě, že můžete to napsat na jeden nebo navíc a pošlu potom ještě klobouky prázdný, do toho mi to dáte a budeme potom tady lepit takovou květinu právě z těchto pěkných věcí, zážitků, nebo vděku vůči sobě. A druhou vám řeknu příště. Tak. Tak jo, tak já nás posunu dál a teďka trochu jako vhledu do toho duševního zdraví a proč je to vlastně tak jako důležité tu všímavost, proaktivitu, laskavou soucit vlastně dělat a také jak porozumět tomu, co to je duševní onemocnění. Abychom porozuměli tomu, co je duševní nemoc, tak je dobrý porozumět tomu, co je duševní zdraví a také, co je normální, protože na duševní nemoc se často díváme pohledem normality. Jestli je něco normální nebo není normální.
A vlastně každá psychiatrická diagnóza je nějaká definice normy. Je to něco, co se ve světě odborníci vlastně dívají na to, kde je hranice mezi duševním zdraví a duševní nemocí. A je to něco, co se neustále mění, vyvíjí. Na světě není jenom jeden manuál, který používají lékaři k diagnostikování duševních nemocí, ale je jich několik, dva takové nejznámější. Jsou jeden je od Světové zdravotnické organizace, Mezinárodní klasifikace nemocí. V Americe mají svůj vlastní diagnosticko-statistický manuál Americké psychiatrické asociace. A každý z nich se dívá na duševní onemocnění trochu jinak. Takže ti odborníci se pak jako přou, jestli tohle je ta diagnóza, tohle patří do té diagnózy, nebo už to patří do jiné diagnózy. Takže každá diagnóza je norma, která je postavená vlastně na tom, jak se to projevuje navenek. A taky i v rámci vývoje se může ukazovat, že něco ještě před 20 lety nebyla nemoc a teďka už je. Třeba deprese u dětí. Jo, před 20 lety se o depresi u dětí vlastně ty kritéria byly úplně jinde než teď. Teďka je velký nárůst depresí u dětí nebo také ADHD, poruchy pozornosti s hyperaktivitou. A protože se změnila i kritéria, pohled na to, co sem spadá nebo co sem nespadá. Nebo naopak něco, co třeba ještě před 30 lety byla duševní nemoc, homosexualita. Jo? Ještě v 9. revizi to byla nemoc. Jo? Teďka společnost se podívala na to, že vlastně se na to můžeme dívat jinak. A z jiného úhlu pohledu na tu normalitu, je taky jako užitečné si uvědomit, že spoustu toho, co se děje lidem s duševním onemocněním, tak je vlastně jako normální. Třeba už se vám někdy stalo, že odcházíte od dveří, od auta třeba, a teď se objeví myšlenka, zamknula jsem. A tak se vrátíte, zkontrolujete to, třeba zjistíte, že jste nezamčeli, tak to zamčete, teď už jste si jistí, že jste to zamčeli, odcházíte a ta myšlenka se objeví znovu. Zamčela jsem. To je něco, čemu říkáme automatické myšlenky, které nás upozorňují na to, že by se něco mohlo stát. A tady třeba hranice mezi duševním zdravím a nemocí je ta, ne jestli je mám nebo ne, ale jestli se dokážu uklidnit. Když se mi objeví ta automatická myšlenka, co když jsem nezamčel, co když zůstalo odemčené a teď se mi začnou ty myšlenky rozbíhat, co když mě někdo vykrade, co když mi to auto někdo ukradne, a tak já se vrátím. A protože se vrátím, tak vlastně znejistím sám sebe a ta myšlenka se zase objeví. Už po druhé jsem to zkontroloval, po třetí. To je třeba něco, co se objevuje o obsedantně kompulzivního onemocnění. Nebo už se vám někde stalo, že nemůžete najít peněženku nebo klíče tam, kde jste si je dali? A teď první, co vás napadne, on mi je někdo vzal. Jo, někdo mi to ukradl. Nebo děti, kam jste mi to dali? Ženo, kam jsi mi dala peněženku? Jo, místo, abych se zamyslel, neudělal já jsem chybný úkon, tak mě napadá, a tomu říkáme paranoidita. Jo, stáváme se paranoidní. Když věci nejsou tak, jak očekáváme, přirozenou reakcí nás lidí je paranoidita, podezřívavost. Jo, máme tendenci předpokládat, že se něco stalo schválně, že nám to někdo schválně udělal. Takže to je něco, co je vlastně přirozené. A u lidí, kteří mají třeba potíže se sluchem, nebo možná znáte tu situaci, kdy jdete po chodníku, proti vám skupinka lidí a rozesměje se. Jo, teď není na mě něco divného, nemám rozepnutý poklopec nebo nějakou skvrnu někde. Tomu se říká vztahovačnost. Jo, že máme tendenci to, co se děje kolem nás, vztahovat k sobě. A to se děje všude tam, kde nerozumíme tomu, co se děje. Všude tam, kde máme narušenou orientaci. Ať už je to smysly z důvodu duševního onemocnění nebo z důvodu nepozornosti, je přirozené být vztahovačný a paranoidní. A protože ale třeba u lidí, kteří mají duševní onemocnění, je potom narušená ta schopnost orientovat se, tak mají víc té paranoidity, víc té vztahovačnosti, víc těch automatických myšlenek, které upozorňují na to ohrožení. A tam, kde se objevují tyhle myšlenky, vztahovačnost, paranoidita, ty automatické myšlenky, tak se objevuje úzkost. Prožívám ohrožení. Začínám cítit nepříjemné tělesné pocity. A opět důležité je
a umím sám sebe uklidnit. Můžu v tu chvíli k sobě být laskavý a pečující, dovolit si, že je v pořádku takovéhle myšlenky mít, je v pořádku mít úzkost a postarat se o sebe se soucitem. A nebo začnu s tím bojovat. To nechci. Takhle se nechci cítit. Tohle by nemělo být. A začnu vlastně odmítat ty prožitky, odmítat sebe a člověk se začne dostávat do začarovaného kruhu. A čím více dostává do toho začarovaného kruhu, tak té úzkosti, těch automatických myšlenek je víc a víc. A jak teda poznáme, že už se s náma něco děje? Aha, jo. A to je vlastně ta něco, co, já přeskočím tady to, co je normální. Definice zdraví podle Světové zdravotnické organizace říká, že zdraví je stav úplné tělesné, duševní a sociální a duchovní pohody a ne nepřítomnost nemoci. Tedy jeden ze signálů je, jestli jsme jako ještě v pohodě a zvládáme, anebo se dostáváme do nepohody. Je to teda hodně přísná definice zdraví, protože pak bychom byli zdraví málo kdy. Ale je užitečná, že zase tahle definice vnímá člověka jako biopsychosociálně duchovní bytost, tedy neodděluje to psychické od tělesného, od sociálního, protože jsou to věci, které se navzájem prolínají. A tak tady obrázek. A to souvisí s well-beingem. Ano, well-being to je termín, který taky používá Světová zdravotnická organizace a je to, když to přeložíme do češtiny, něco jako pohoda, ale tato pohoda zahrnuje to, jak dokážeme taky zvládat utrpení nebo nějaké potíže, problémy, stresy, jaký máme dovednosti, co vlastně využíváme jako strategie a tuto pohodu, jak moc aktivně nebo neaktivně dokážeme zvládat. Tam to odklikej. Já to nevidím. No, takže to je vlastně další škála nebo osa, kterou hodnotíme, když si říkáme, jako nakolik jsme zdraví nebo nemocní, nakolik jsme v pohodě nebo v nepohodě. Jo. A co to je duševní nemoc podle definice Světové zdravotnické organizace? Tak tahle definice má dvě části. Já jsem je záměrně rozdělil v odstavci. Jo, ještě takhle obrázek. A ta první část té definice říká, že duševní onemocnění je zjevná porucha duševní činnosti, která je natolik specifická ve svých projevech, že je spolehlivě rozpoznatelná jako jasně definovaný soubor znaků. To znamená v rámci našich psychických funkcí, jako je vnímání, pozornost, myšlení, prožívání emocí, je něco jinak, než je normální. Druhá část té definice říká, že to je natolik závažné, aby nám to způsobilo ztrátu pracovní schopnosti nebo sociálního postavení nebo obou, a to v takovém stupni, který může být hodnocen selhání. A tohle je hodně důležitý, ty dvě části té definice, protože já můžu mít příznaky duševního onemocnění, respektive toho, co patří k duševním onemocněním, ale nemusím selhávat. Já můžu mít třeba halucinace a zvládat svůj život. A to je hodně důležité, to je něco, co je součástí současné psychiatrické reformy, která vlastně v psychiatrii se ukazuje, že když si dáme za cíl, že vyléčit člověka znamená, aby neměl příznaky, tak jednak se psychiatrie stane hrozně málo efektivní, protože toho jsme schopni dosáhnout mnohem méně často, než toho, aby mohl mít člověk spokojený život a zvládat navzdory příznakům. A já to trochu přirovnám třeba, je člověk, který má cukrovku. A ten člověk, řeknu, je nemocný, protože má cukrovku, třeba musí si píchat inzulin. Jenomže ten člověk se na to už zvykl. Bere to jako součást života, užívá si života, má rodinu, pracuje, jo, má nějaký nastavený režim péče o sebe, který ví, že je v tomhle zranitelný a v tom k sobě potřebuje být pečující a pohlídat se to. A je ten člověk zdravý nebo nemocný? Jo, ten člověk vám řekne, já jsem zdravý, nic není. A doktor se řekne, a co ta cukrovka? A tu už jsem si zvykl. Jo, to je něco, co je v té definici té nemoci vlastně důležité. A současná psychiatrie převzala koncept takzvaného zotavení, recovery. A které říká, že
Naším cílem při podpoře lidí s duševním onemocněním není jenom, aby neměli příznaky, ale hlavně, aby mohli žít kvalitní život, který se opírá o jejich vlastní preference toho, co to znamená kvalitní život. A já mám tady tu definici recovery na dalším obrázku. A je to jedna z nejcitovanějších definic toho, co to je zotavení česky, recovery. Je hluboce osobní jedinečný proces změny vlastních postojů, pocitů, hodnot, cílů, dovedností a rolí. A je to způsob, jak žít spokojený, nadějný a přínosný život přes všechna omezení způsobená nemocí. Zotavení buduje nový význam a smysl života tím, že člověk katastrofální důsledky způsobené duševním onemocněním překoná. A ne vždycky to znamená, že nemusí mít žádné příznaky. A tohle je velmi důležitý pokrok vlastně v psychiatrii, který v zahraničí se začal rozvíjet už v 70. letech. U nás se stal vlastně součástí psychiatrické reformy a je taky jeden ze základních potom i principů, na kterých staví třeba centra duševního zdraví. Podporovat zotavení člověka, na kterém staví psychiatrická rehabilitace, podporovat zotavení člověka. Napadá tě co dodat? Já jsem chtěla říct, že jako smysluplnost je úplně zásadní a pokud má člověk nějaké smysluplné role, daří se mu být v tomhle úspěšný, potřebný, má z toho dobrý pocit, tak to je velmi ozdravující. Já mám zkušenosti s lidima, že si takhle opravdu jenom tím, že našli třeba práci, která byla smysluplná pro ně a dávala význam jejich životu, takže že jako posunula a vyléčila, vyzdravila z té psychické nemoci, v tom smyslu, že třeba měli, museli si dávat pozor, aby dobře spali, museli si dávat pozor, aby brali léky nebo relaxovali pravidelně a jiné strategie, které si osvojili, ale že vlastně žili plnohodnotný život. A tenhle koncept zotavení taky vedl k tomu, že lidé, kteří mají zkušenost s duševním onemocněním, jsou odborníci na zkušenost s duševním onemocněním. Slyšel jste někdy o pírství, o pírech? To je něco, kde lidé, kteří onemocněli duševním onemocněním, pracovali na svém zotavení a teď mají zkušenost jak s tou nemocí, tak s tím zotavením, tak se stávají odborníky, kteří se stávají součástí týmu v rámci třeba centra duševních zdraví, v rámci nemocnic se začaly využívat vlastně, používá se u nás termín peer, což znamená něco jako vrstevník, který člověk se zkušeností a ve světě už opouští od toho slova peer a používají prostě člověk ze zkušeností, protože člověk má vlastně odbornost v tom, že má tu zkušenost a odbornost v tom, že umí díky té zkušenosti pomáhat druhým lidem. A koho by to zajímalo, tak doporučím stránky Studia 27, to je studio na YouTube, které natáčí rozhovory s píry. Je tam mnoho jako rozhovorů, na které teda odkazuju. A já podporuji řadu organizací, které pracují s lidmi s duševním onemocněním a taky školím ty organizace a já často školím s těmihle píry. Tak jako dneska se mnou sedí Lucie. Já nejsem ale pír. Ne, není pír, jako Lucie je moje žena, psychiatrická sestra, tak tam jsem vlastně s lidmi, kteří mají za sebou tuhle zkušenost, jak s nemocí, tak se zotavením a společně přednášíme, společně učíme, jak lépe pomáhat lidem s duševním onemocněním. Centrum duševního zdraví v Uherském Hradišti zaměstnává vlastně jednu pírku. Když se stanete klientem našeho centra, tak budete tam taky se setkávat s ní. A ona léčí jenom tím, jak vypráví svůj životní příběh a jak to zvládá. A zejména tam, kde lidé jsou na začátku, kde je zasáhlo to duševní onemocnění, a můžeme říct, ale kdy třeba celá síť vztahová toho člověka, jeho přátelé, rodina jsou na začátku, protože duševní onemocnění není zasažený jenom ten člověk, který onemocněl, ale zasahuje jeho blízké. Vytváří mnoho bezmoci i v rodině, a tak píři mají velmi důležité postavení. Protože člověk, který onemocní zejména těma vážnýma duševníma onemocněníma, jako je schizofrenie, deprese,
bipolární afektivní porucha, dřív se tomu říkalo maniodeprese, a tak často těm odborníkům nevěří. A často říká, svět je divný, ale já jsem v pořádku. A tady vlastně člověk, který má za sebou tu zkušenost, říká, hele, já jsem to zažil a teď se mi daří takhle a mám třeba i práci a mám partnerku a mám děti. Tak je někdo, kdo podporuje naději. Naději v to, že je možné vlastně žít kvalitní, smysluplný život, i když se mi dějou divné věci v mém životě. Takže to je něco, co je obrovská vlastně síla, kterou přináší i ten koncept zotavení a podpora zotavení. No, já jsem chtěla říct, že bychom měli přijít tomu, jak duševní zdraví teda kultivovat, pěstovat, když ho máme, vlastně si ho, nemáme ho nějak zvlášť narušený, anebo třeba jako občas cítíme nějaké úzkosti a tak dále. A ještě jsem chtěla říct, skončil klobouk, a jestli to pokračuje, kde to máte? Máte ho někde? Jo, tak když tak pošlu ještě tedy ten druhý, třetí, jeden, tohle je třetí už, takže druhý už tady taky někde koluje, už s těma napsanýma lístečkama. No. Špatně to slyší. Mám ti vyřídit, že máš držet 10 cm dolů. Jo. Když on dodrží 10 cm dolů, tak se mu tam zadrhávají fousy. Takže to šustí. Ne, dobrý. Jo. Já se tady obejdu a budu obcházet. Dobře. Ano. Děkuji za upozornění na čas. Jak se to stane, že člověk onemocní duševním onemocněním? Na to se často vlastně lidé ptají. A současná psychiatrie na to nemá jasnou odpověď. Je mnoho hypotéz a nejčastější odpověď na to, jak se to stane, že člověk onemocní duševním onemocněním, je tohle schéma. A v rámci našeho života získáme v rámci nějakých predispozic zranitelnost. Ať už k ní vede genetika, ať už k ní vede třeba stres matky v těhotenství, který může být způsobený třeba i nemocí, psychickým nebo sociálními faktory, ať už je to zážitky v dětství, které máme, ať už jsou to třeba zážitky i nepříjemné mezi vrstevníky, třeba zažiju šikanu a podobně. Tady máme biologické, psychické, sociální a duchovní vlivy, které ovlivňují naši zranitelnost. Třeba ukazuje se, že lidé, kteří jsou idealisté, tak jsou chráněni před duševním onemocněním více než materialisté. Pokud má člověk jako materialistické smýšlení, tak statisticky onemocnění duševním onemocněním více, než když je člověk idealista. A to je něco, co řekněme, patří mezi i ty duchovní faktory. Ale ty nevytváří nemoc. To, že třeba má člověk geny, které jsou spojované s tím, že onemocní schizofrenií, tak je důležitý faktor, ale neznamená to, že onemocní. Když jsou jednovaječná dvojčata, které mají stejné geny, tak pravděpodobnost, že budou mít schizofrenii oba, je jenom 49%, je 49%, ale když máte ten gen, tak je asi jenom 10% pravděpodobnost, že budete mít schizofrenii. Jo, většina lidí, co má ten gen, ji nemá. A musí se přidat další vlivy. Je to taková jako ingredience, jako když vaříte guláš a prostě se spojí spoustu ingrediencí, které pak vytvoří tu zranitelnost. A to samo ještě neznamená, že onemocním. Jenže jsem citlivý. A já se můžu s tou citlivostí naučit zacházet a vlastně neonemocnět. A to, co ale vede k tomu, že onemocním zpravidla, je, že přijde něco v mém životě, nějaká zátěž, která vyvolá stres, který nezvládnu, neustojím. A to setkání stresu a zranitelnosti se stane vlastně tím, co odstartuje tu ataku duševní nemoci. Jakmile člověk jednou zažije ataku duševní nemoci, deprese, paniku úzkosti, tak se stane zranitelnější.
Jakmile jednou to mozek zažije, tak je větší pravděpodobnost, že to zažije znova. A zároveň zažít to je obrovský stres, který člověk zažívá a to je něco, co pak nějakou dobu udržuje. Tu nemoc udržuje, tu depresi udržuje, úzkost. Taky to duševní onemocnění může chronifikovat, to znamená stát se vlastně způsobem života toho člověka. A tady máme zase obrázky. A co je ale dobré, že na jedné straně misce vah máme tu zranitelnost a stres, ale na druhé straně máme zdroje a naši nezdolnost, naši odolnost, naše silné stránky. A tady tenhle koncept je něco, co je v psychiatrii a v možnosti pomoci hodně důležitý. A to my vlastně můžeme snížit stres, ale často, když snížíme stres, tak můžeme snížit i kvalitu života. Jo, protože často se lidem s duševním onemocněním říkalo, hlavně žádný stres. Seďte před televizí, doma na gauči, nikam nechoďte, nic nedělejte, zbytečně se nerozptylujte. Jenomže pak začne váš život přestávat dávat smysl a začne narůstat vaše zranitelnost v oblasti duchovní. A každý člověk vlastně potřebuje nějakou míru stresu, nějakou míru zátěže, protože když náš mozek nemá zátěž, tak chřadne. Možná to znáte, naše tělo, když nemá zátěž, tak chřadne. Jo, vidím tady, že máte ruku v sádře, jakmile vám to sundají, tak vaše ruka bude tenoučká. Jo, svaly ochablé, protože jste je nepoužíval. Stejně tak funguje náš mozek. Jakmile člověk přestane čelit zátěže, čelit novým situacím, tak začne chřadnout. A tím pádem se začne člověk stávat zranitelnějším, že znovu odemocní. Ale je možné se naučit se stresem zacházet a najít zdroje pro to. Stejně tak je možné začít rozumět své zranitelnosti, připustit si, že zranitelný jsem. Jo? To je hodně důležité. Uvědomit si, že zranitelný jsem, dovolit si, že to tak je, že jsem citlivý. Ten koncept zranitelnosti je opět něco, co nabízí možnost i normalizovat to, co je u duševní nemoci. Protože já můžu říkat, že jsem člověk, který má třeba schizofrenní mozek, anebo můžu říkat, že jsem člověk, který vnímá spíš detaily. Když je moc podnětů, tak mě to zatěžuje. Světu dávám smysl spíš na základě detailů, než na základě celku. Což mi ale umožňuje, že jsem taky tvořivý. Všimnu si věcí, které si jiní nevšimnou. Jako třeba Newton, který by mohl mít diagnózu schizofrenie podle příznaků, které u něj víme podle současných kritérií. A tedy, když se na to začneme dívat jako na zranitelnost, tak se můžeme učit zacházet se zranitelností. V současné době se hodně rozvíjí koncept hypersenzitivních lidí. Nejsem nemocný. Jsem hypersenzitivní. Podobná vlna se teď rozvíjí v oblasti práce s lidmi s autismem, nebo vlastně lidé s autismem rozvíjí. Já mám prostě jenom jiný mozek. Jinak vnímám a zpracovávám realitu. A můžu se s tím naučit zacházet a jsem pak nemocný. A to je další důležitý koncept v rámci psychiatrie. A to, na co se taky můžu zaměřit, jsou, kde mám zdroje. Čím já vlastně tu svoji zranitelnost a ten stres můžu vyvážet. A například jedna z ty techniky, které jsme tady vám nabídli, ať už to zakotvení v pěti smyslech, nebo zapisovat si třeba na květinku nebo do deníku svoje silné stránky, to, za co jsem vděčný, co se mi v životě podařilo. Jo, to je něco, co doporučuje i Martin Seligman, jeden z významných světových psychologů. Jo, Lucie, tady má knížku. Tady máme knihu. Úplně náhodou jsem ji našla, protože jsem vám taky chtěla. On se proslavil tím, že nejdříve vymyslel koncept naučené bezmoci.
Jo, že to je něco, co je ta součást té naší zranitelnosti. Že když často zažíváme, že je nějaká situace bezvýchodná, tak se taky pak jako bezvýchodnou jako vnímáme i dál. Takže když se něco naučíte jako bezvýchodné jako děti, tak pak jako děti, pak jako dospělí máte představu, že vlastně situace je bezvýchodná. Ale pak začal se dívat právě na to, co s tím, a že my se můžeme naučit optimismu. A rozvinul koncept naučeného optimismu. A jedna z technik, kterou doporučuje, říkají technika tři dobré věci. Každý den si zaznamenejte tři dobré věci, co jste zažili. Co se vám podařilo, co příjemného jste zažili. A u každé z těch věcí se také zamyslete nad tím, co k tomu přispělo, že jste to zažili. Že se ta dobrá věc mohla stát. Co jste pro to udělali vy? Kdo vám v tom pomohl? Co budete zdroje toho? A často lidé, se kterými pracují, říkají, o, nic se neděje. A pak se začneme dívat, že se jsou vlastně každodenní drobnosti. Třeba zbudím se krásně, rudej východ slunce. A to je příjemný zážitek. Potkám se s někým na ulici, s nějakým známým, s kamarádem, to je příjemný zážitek. Jo, udělám něco, zacvičím si, byl tady třeba ta taneční terapie, předtím, než začínal tenhle program. Jo, a byl to příjemný zážitek. A pak si člověk říká, a co jsem pro to udělal? No nic, prostě to bylo, že jo, v tom stanu tady byla taneční terapie, já jsem pro to neudělal nic. Ale když se na to podívám podrobně, tak jako přišel jsem, byla tady ta příležitost a byla tady teď, už nevím, kdo nás pozval. Pojďte, jo, myslím, že ano. Vy jste to byla. Pojďte. A to pomohlo, že mě k tomu někdo přizval. A taky to, ale že jsem měl tu odvahu jako jít. A zapojili jsme se a pak jsme si to vlastně užili. A tím si pojmenovávám zdroje. Co mi pomáhá? Pomáhá mě, když mě někdo k tomu přizve. A tím pádem si o tom můžu začít říkat druhým. Hele, pomůže mi, když mě přizveš. A pomůže, když jako získám tu odvahu k tomu. A u toho východu slunce. Já jsem byl ten, kdo se zastavil a dovolil si kochat. A to je něco, co můžu udělat. A co můžu dostat do repertoáru vlastně jako péče o sebe a o své zdraví. Já jsem jenom chtěla říct, že to vypadá opravdu jako moc jednoduše na to, aby to fungovalo, ale dělali se na to výzkumy, dokonce můžete pozorovat, že teď už je to tak závažný, že prostě opravdu vzniká povědomí o tom, že spoustu dětí, mládeže trpí úzkostmi a že se s tím teda něco musí dělat, že se už jako přemýšlí, jak do školních osnov zakomponovat nějaké předměty, které budou posilovat rozvoj dovedností právě ke zvládání různých stresů. To už se před lety a lety dělal tady tento výzkum, právě jak Michal říkal, ty tři dobré věci, že si děti měly psát a v nějakém rozmezí časovém a byly tam měřitelné výsledky, že se zlepšila jejich schopnost zvládat stres, že se jim zlepšilo množství radostných zážitků, že vlastně se do té školy začali těšit a tak dále, to je třeba tady v této knize. A já vám jenom chci sdělit svou osobní zkušenost s tím, dvě teda, když jsem to nabídla svoji mamince, která trpěla, začala trpět prostě po určitém věku depresema, tak pro ní to byl velký objev, psát si deník vděčnosti a hodně jí to pomohlo. Zároveň, když mám svoje klienty, tak kteří se chytnou, tak si strašně moc lebejí. A potom je tam skupina, která prostě si řekne, to je zajímavý, ale neudělají proto nic. Nezačnou s tím vůbec s tím konceptem pracovat a je velmi těžký vlastně s tou schopností být aktivní anebo neschopností být aktivní a schopností být spíš pasivní, jako nějak se domlouvat a zápolit. Někdy ukazuju taky knihu, co můžete dělat s úzkostí, to je jak se zbavit úzkosti, to je velká kniha, že?
A bohužel je to tak velká kniha, že někdy úzkostné lidi zúzkostní ještě víc. Ale zároveň jako já to tady ukazuju, že fakt je spoustu technik a strategií, jak můžete svou úzkost vlastně se naučit zvládat, jak můžete posílit sami sebe v tom, najít ty kompetence a dovednosti. To jsem chtěla jenom. Jinak ty zdroje, tak jak bylo v tom předchozím slajdu, že zranitelnosti a stres máme biologický, psychický, sociální, duchovní, tak vlastně v těchto, protože člověk je biopsychosociální, duchovní bytost, tak v těchto oblastech můžeme hledat ty zdroje. A zdrojem můžou být léky, jo, které člověku pomůžou na úrovni biologické. Zdrojem ale může být pohyb. Ukazuje se, že pohyb je velmi důležitý pro duševní zdraví. Zdravý životní styl. Jo, ukazuje se čím dál tím víc, že práce se stravou je důležitou součástí péče o duševní zdraví. A například strava, která ovlivňuje střevní mikrobiom, tak abyste měli rovnováhu i ve střevech, se ukazuje, že je velmi důležitá. Takže třeba na deprese se využívají psychobiotika. Jo, to, jak můžete, když užíváte antibiotika, tak vám napíšou jako probiotika, abyste si obnovili po těch antibiotikách tu střevní mikroflóru. A některé ty potvorky jsou jako dobrý na to, abyste neměli depresi. Takže to je práce se stravou. A v rámci té psychiky už jsme tady měli, že můžeme rozvíjet tu všímavost, proaktivitu, laskavost, soucit. A hodně právě důležitá je ta otevřenost k vlastní zkušenosti, kterou máme, naučit se zacházet s tou zranitelností, náš postoj k životu, jaký máme. Velmi důležité jsou ty sociální zdroje. Už tady zaznívalo, že mít naplňující sociální role. Jo, něco, co se pro mě stává zdrojem opory, zdrojem taky nějaké hrdosti na sebe, že když se na sebe podíváte pohledem rolí, které máte a které z těch rolí jsou naplňující. Jo, já jsem táta, jsem psychoterapeut, jsem lektor, supervizor, to jsou ty profesní, jsem manžel, milenec, ale jsem taky majitel nemovitosti, jsem zahradník, údržbář. Už se nebavím o tom, jak je naplňuji, ale už jenom uvědomění si, že ty role naplňující mám, tak to je něco, co přispívá, jo, k mému duševnímu zdraví a jsem kamarád. A zase, když si vezmete, že ty role nebudete mít, jo, to je to, co přispívá k té zranitelnosti, kterou máme. A v oblasti té duchovní, tak se ukazuje, že osobně žitá víra je velmi důležitá, že mít hodnoty, které můžete ve svém životě naplňovat. To je něco, co třeba rozvíjel psychiatr Viktor Frankl. Že když najdete hodnoty, které svým životem můžete naplňovat, tak pak vám pomůžou čelit těžkostem. Viktor Frankl je psychiatr, který prošel koncentračním táborem a naplňování pro něj důležitých hodnot bylo pro něj tou oporou, která mu to pomohla zvládnout. A to je něco, co pak souvisí s tím konceptem toho zotavení. Samozřejmě, že když třeba člověka zasáhne duševní nemoc, tak na začátku ty zdroje nevidí. Jo, že všechno je černý, jako kdyby nikde nic dobrýho pro mě nebylo a potřebuje podporu, pomoc, aby mu někdo pomohl ty zdroje objevovat, pojmenovávat. To je třeba něco, na čem pracujeme v rámci psychiatrické rehabilitace, v rámci psychoterapie, ať už v centrech duševního zdraví, ať už na klinice zvládání stresu. A ukazuje se to jako hodně důležitý. Já mám tady rád takovou metaforu díry. A když se člověku do života postaví nemoc, tak najednou v té cestě je díra. A ta díra pohlcuje pozornost. Mám pocit, že do ní padám, nebo jsem v ní. A to, co je hodně důležité, je pomoci člověku, aby našel ty zdroje, které pomůžou buď to z té díry se dostat, nebo prkna, které můžu hodit přes, můžu to přejít, nebo kudy to můžu obejít. Uznat, že tady díra je, ale zaměřit se potom hlavně na to, kde jsou ty zdroje, k tomu ji překonat. A jedno z toho je, kam chci jít za tu díru. To je ta proaktivita. Jak chci, aby můj život vypadal.
a pomoci lidem objevit naděje, pojmenovat, co je vlastně, jaký život chci mít. A je jedna z velmi důležitých vlastně možností podpory a je na začátku i práce s lidmi s duševním onemocněním. Jak vidíte, tak Michal, vlastně rodu lektora, já si myslím jako krás tu chvilku vždycky, abych vám něco řekla, tak přišlo mi zajímavé to, co říkala, co si můžete udělat tady sami, vypsat si vlastně svoje role. Možná jste se s tím setkali, možná ne, ale kdo ne, tak je to zajímavý určitě objev, že mám tolik rolí, určitě na spoustu jich přijdete, nebo jedna z těch technik hojnosti, rozvíjení vděčnosti je vypsat si taky na papír a nebude vám možná stačit ta čtverka, možná jich bude trošku víc, za co můžete být vděční. A po nějakém čase přijdete na to, že jste vděční i za tu vodu, nebo za to, že, no, já nevím, máte teda fakt jako tu rodinu, nebo máte, můžete využívat různé věci a tak dále. Jakože přijdete si na spoustu a spoustu jiných věcí. Takže to je jedna z těch variant taky, jak se zapracovat na tom, jak jako posílit, že vlastně jako ten život, který žiju, tak je dobrý a jako krásný. A samozřejmě i s tím vším, co všechno musím zvládat a jaký mám starosti. Chtěla jsem říct, že teďka se mi tady objevil klobouček už s napsanýma lístečkama, takže teďka bych poprosila nějakého dobrovolníka, jednoho, dva nebo tři, nebo kdo chcete, který by si mě pomohli to nalepit do té kytičky, kterou potom vám tady pošlo se na ukázku. A druhá technika, kterou ještě vám teďka nabídnu a možná ji ani nestihneme využít všichni, nebo takže jenom pro velké zájemce, že mám tady velký papír, na ten si obkreslím ruku, vybarvím si nějakou svou oblíbenou barvu nebo jenom ho obkreslím, nemusí to být nic složitýho, těžkýho a na to si řeknete, jak se jmenujete a to první písmenko využijete k tomu, že najdete dovednost nebo nějakou schopnost, kterou zvládáte, nebo jaký jste vlastnost, která je cená a to tam napíšete a bude začínat na to písmeno, jak se třeba teda jmenujete, já jsem Lucie, tak třeba bych to nazvala laskavost, umím někdy, jo? Takže to vás k tomu přizývám, ale jak tady posloucháte, tak můžete prostě přijít k tomuto stolu, vzít si voskovku, pastelku, fixu a udělat to vlastně tady jako takový svůj otisk dnešního dne, dnešního setkání. Mm-hmm. A jinak teda doufám, že bude nějaký dobrovolník, který za mnou teďka přijde ještě taky. A já se teďka odpojím a nechávám slovo Michal. Jo, mě napadá Michal jako mindfulness, anglicky všímavost. A já bych vám rád ukázal ještě jiný pohled na to, co to je duševní nemoc. Něco, co mi hodně pomáhá a i když jako supervizor podporuji organizace, tak často využíváme v tom, když hledáme, jak pomáhat člověku, který onemocněl duševním onemocněním. Protože duševní nemoc můžeme taky vnímat jako narušení toho kontaktu a vztahu k sobě, k druhým lidem a ke světu. Jo, když si třeba vezmete člověka, který má depresi, tak je to člověk, který se nepovažuje za dobrýho, za špatného, chybného, vinného. Nemá se rád, některé své prožitky odmítá. A před druhými lidmi si připadá nedostatečný. Ve vztahu k druhým lidem předpokládá, že ho druzí nebudou mít rádi, že všichni jsou lepší než on. A ve vztahu ke světu má představu, že svět je nenaplňující místo, nehostinné místo, že tady nikdy nebude šťastný. A ten kontakt s tím světem, tím pádem se z něho odpojuje, vztahuje do postele, nechce nikam chodit, vycházet, hlavně, aby nebylo to utrpení, které zažívá. Naopak, když chceme člověku pomoci, tak můžeme vlastně začít pracovat na tom napravovat vztah. Napravo pomoci člověku, aby začal mít lepší vztah k sobě. Napravovat vztah s druhými a naprova vztah ke světu. A říkám, že první vždycky jako vztah, který můžeme napravovat, když pomáháme člověku s duševním onemocněním, je ten náš s ním. Aby právě mohl s námi zažít, že někdo, koho zajímá, že trpí, a s kým může zažít to sdílení, což je něco, co lidé, teďka vlastně nedávno vyšel výzkum, na to, čím pomáhá hodně psychoterapie a ukázalo se, že už jenom ten zážitek mám někoho, kdo mě poslouchá. Mám někoho, koho to pořád ještě jako zajímá.
je velmi důležité. Jo, kdo mě neodsuzuje, kdo nepřichází s takovýma těma jednoduchýma radama, no tak se trochu jako posnáš, jo? Tak něco pro to udělej, což je něco, co nepomáhá, ale někdo, kdo mě vyslechne, a kdo je se mnou, je něco, co pak pomáhá začít napravovat i vztah k sobě, protože když jsem pro někoho důležitý, tak získávám semínko pro to, abych mohl být důležitý i pro sebe. Jo, když zažívám, že je někdo ke mně laskavý, všímavý, tak se zasívá semínko pro to, abych mohl být i k sobě. Takže na, to, co pomáhá, je napravovat vztah k sobě, k druhým, ke světu. A druhý slide, co tam mám, tak ten přeskočím a vzhledem času, který máme. A co ale nepřeskočíme tady tenhle, to je vznik psychopatologie z pohledu psychoterapie, a kde a to, co možná je důležité, aby tady zaznělo, a je to alternativní pohled třeba i na diagnostiku duševních nemocí, koho by to víc zajímalo, doporučuji teď knihu Jana Bendeho Všímavost a já, která letos vyšla, máme jako hezky napsaná kniha. A vlastně ať už člověk má deprese, schizofrenii, úzkosti, tak u všech těch nemocí můžeme najít podobné věci. V životě člověka se objeví nějaký spouštěč, nějaká situace, třeba právě stresující, zatěžující. A ta situace aktivuje něco, čemu se říká jádrové přesvědčení nebo maladaptivní schéma. Vzorec v naší mysli, program v naší mysli, který je spojený se zkreslenou představou sebe, toho vztahu k druhým a ke světu. Například musím být ve všem, co dělám, perfektní. Je to jádrové přesvědčení, které si člověk ani neuvědomí, že mu v té hlavě proběhne. Ono proběhne tak rychle, že si ani neuvědomím, že se na svět začínám dívat těmihle brýlemi. A to přesvědčení, když se objeví, tak aktivuje niternou bolest. Zažiju třeba to, že se mi něco nepodaří. A je v pořádku, že se mi něco nepodaří. Ale když tam mám to jádrové přesvědčení, všechno, co dělám, musí být perfektní, protože jinak mě třeba nebudou mít rádi. A tak to, že se mi něco nepodařilo, díky tomu přesvědčení vyvolá bolest. Možná, že prožiju pocit ohrožení, strach obrovský, že na to přijdou. Nebo prožiju pocit studu, méněcennosti. Jo, toho nejsem dobrý. Jo, jsem špatný člověk. A nebo pocit osamělosti. To jsou takové jako základní niterné bolesti, které máme. A protože tyhle pocity jsou nesnesitelné, tak se proti tomu bráníme. A tak se objevují různé obrany. Třeba začínáme se kontrolovat. Aby na mě nikdo nepoznal, že jsem nervózní. Protože když na mě neuvidí, že jsem nervózní, teď jsem se úplně rozklepal, jak to říkám, začínám být nervózní, a tak vlastně mě budou považovat za dobrýho. Ale co když to, jo, a začnu se kontrolovat, začnu si všímat všech náznaků toho, jenomže v tu chvíli začnu být o to víc nervózní, o to víc začnu propadat do úzkosti, kterou mám, a tak začnu vytvářet jiné obrany, jak se proti tomu chránit, a mám pocit, že mým problémem je úzkost. Jenomže tím je spíš ta niterná bolest, před kterou unikám. Pocit studu třeba, který tam mám. A když se to objevuje, tak moje já, které je vlastně jako může být široké, uvědomující si, zahrnující všechny moje prožitky, se najednou zužuje. A ze mě se stává malý kluk, který se tady bojí před druhými, co si o mě budou myslet. A zároveň se ve mně objevuje kritizující rodič, který říká, vidíš, zase jsi to pokazil. A moje já se najednou zcvrkává do takového jako zúženého stavu mysli. A díky tomu se mi začnou objevovat symptomy toho, co patří k těm duševním onemocněním. A jedna z věcí, která se ukazuje jako velmi důležitá v psychoterapii, je pomoci člověku, aby začal rozumět tomu, jak vlastně
kde má ty jádrové přesvědčení, protože to je součást té naší zranitelnosti, kterou máme. A jak na to reagujeme tou naší bolestí, kterou máme, a jak se vlastně chráníme. Časté, čím se lidé chrání, je alkohol nebo drogy jiné. Nebo anxiolytika, protože ty mě zbaví těch nepříjemných pocitů a stávám se závislý, jo, na tom, co mě pomáhá, nebo na výkonu. Jo, rychle nějaký výkon, protože pak nebudu muset zažívat tu niternou bolest a stane se ze mě workoholik. To jsou všechno způsoby, kterými se o sebe staráme, které jsme nalezli, abychom se o sebe starali. A když pomůžeme člověku, aby porozuměl, že tady mám ty malá adaptivní schémata, ty jádrová přesvědčí, nebo vzorce, co vám sedí, si to pojmenovat, že oni spouští tu bolest, kterou známe z dětství. Jo, to je ta dětská bolest osamělosti, studu, viny, strachu, existenciální úzkosti, které se nám najednou objeví. A když si dovolíme, že je v pořádku i tuhle bolest cítit, že je to něco, co patří, že máme dítě v sobě, které i tohle zažívá, ale že taky, když jsme děti, tak potřebujeme rodiče, kteří nám pomůžou ji zvládnout tyhle pocity. A když jsme dospělí, tak se můžeme stát my těmi, kdo se vlastně podpoří, uklidní, kdo si dovolí, jo, teďka jsem zacítil tuhle bolest a mě napadlo vlastně, nejsem dost dobrý, protože jsem udělal chybu a uvědomím si, aha, to se mi objevilo to schéma. Jenomže jsem taky často udělal věci dobře. A opustím to schéma. Teď na jedné terapii tenhle týden jsme na tom pracovali s jedním klientem a ten si to takhle jako v představě představil, že stojí u tabule a na té, ta tabule, že má dvě křídla a na té jednom křídle je napsané, jo, to, že nejsem dost dobrý a ještě jako nejsem dost jako chlap, nejsem dost dobrý táta, nejsem dost dobrý, jo, a měl tam jako spoustu věcí v těch jakoby přesvědčeních. A na druhé té tabuli si v představě představil, že má napsaný, mám spoustu zkušeností s tím, že se mnou můj syn měl radost. Jo, posiluju a jsem celkem jako svalnatý chlap. Jo, a měl tam jako věci, které byly vlastně v rozporu s těmi jádrovými přesvědčeními. A teď si představil v představě, tohle tady teda je, to mě napadá a teďka to jako strhnul. Jo. A teď to vlastně mám možnost vlastně jako neposlouchat. I když se mi to jádrové přesvědčení objeví, tak když si ho všimnu a všimnu si, že vlastně reaguju na základě vzorce, který mi vlastně vznikl z pravidla v raném dětství, když jsem byl malej. Když jsme si vytvářeli zkreslený černobílej pohled na svět a vytvořím si tu svobodu vlastně volby. Jo, tohle je moje zkušenost, kterou jsem měl, ale mám i jiné. A mám možnost zvolit si. A zvolit si, že a to je něco, co vlastně pomáhá vystoupit z té mojí reakce. Taky ta niterná bolest a ty jádrová přesvědčení jsou spojené s tím, o čem jsme tady už říkali, o traumatu, že jsme zažili zranění, že jsou často výsledkem zranění. A psychoterapie pracuje na tom, aby člověk si uvědomil tu niternou bolest, tu zkušenost, která ho zranila a nabízí emočně korektivní zkušenost ve vztahu s terapeutem nebo pomocí různých technik. Moje oblíbená technika je technika ideálních rodičů z metody PESO-Boyden systém psychomotor, a kdy člověku nabízíme představu ideálních rodičů, a že zažije, že má naplněné ty potřeby. A ukazuje se, že našemu emočnímu mozku je úplně jedno, jestli se vracíte k představě jako vzpomínce, anebo jestli si vytvoříte představu novou. A on si vytvoří jako vzpomínku. Jo? Takovou, kdo by v to nevěřil, tak pojďte si představit citrón. Jak ho rozkrajujete, jak z něj vytíká ta šťáva, jak možná voní. A teď si pojďte všimnout, jestli náhodou se vám na začaly spouštět sliny. Jo?
naše tělo fyziologicky reaguje i na představy. Takže to je třeba jedna z věcí, se kterou se dá potom pracovat i v psychoterapii. Tak a vzhledem k času, který máme, tak tady se asi dostáváme na konec výkladu a budeme mít prostor pro dotazy. Děkuju moc, Michale, za tady ten takový jako zrychlený vlastně vhled do oblasti duševního zdraví a jeho péče. Děkuju i Lucce za tady RT-terapeutické nějaké možnosti. A otevírám teď prostor pro vás, pro vaše dotazy, protože máme tady asi zhruba půl hodiny na to, abyste se mohli ptát na třeba konkrétní věci nebo otevřít třeba konkrétní problémy nebo tipy, které byste chtěli. Samozřejmě pokud žádné dotazy nebudou, tak Michal i Lucka můžou klidně pokračovat dál, ale je tady ten prostor pro vás. Takže pokud byste se někdo chtěli na něco zeptat, ať už na nějaký konkrétní případ nebo na konkrétní techniku nebo na cokoliv, tak je to tady pro vás. Tak. Děkuju. Já jsem se chtěl zeptat jenom do vysvětlení toho pojmu všímavost. Jsme tady zkoušeli techniku na všímavost pocitů těla a tak. Patří do tohoto pojmu i všímavost vůči svým myšlenkám třeba? Ano, ano. Je to tak, že vlastně všímavost je takový jako široký koncept. Anglicky se mu říká mindfulness. A u všímavosti vlastně rozvíjíme otevřenost ke všem našim prožitkům. Ke svému tělu, ke svým smyslům, ke své mysli. Ono, když už se člověk, tohle, co jsme se vyzkoušeli, je takové základní cvičení v všímavosti. Já potom vedu 8týdenní trénink, který se jmenuje Mindfulness Based Stress Reduction, program snižování stresu pomocí všímavosti, kde se pak učíme i, jak všímavě se otevírat myšlenkám, jak všímavě se otevírat vlastně celému přítomnému okamžiku a jak si uvědomit to, co tady mám, zůstává v té prezentaci, jak si třeba i uvědomit to, jak se to řetězí, jak myšlenky vyvolávají pocit, jak pocit spouští myšlenky, jak se to navzájem uvědomí. A když se člověk rozvine tu všímavost, tak se může naučit všímavě pozorovat například i depresivní stav, jo, že se mi deprese objevuje a že se mi objevují ty automatické myšlenky a můžu se naučit vnímat je jako pozorovatel a tím pádem oni mě nepohlcují a zůstává mi ta možnost volby a vhledu do toho. A vlastně ukazuje se, že tam třeba, kde se opakuje deprese, když se deprese zopakuje třikrát, tak aby se nevrátila, tak je jedna z nejúčinnějších věcí, která vůbec je trénink všímavosti. A když lidé projdou tréninkem všímavosti, buď to tím tréninkem Mindfulness Based Stress Reduction, anebo jeho úpravou do MBCT, to je Mindfulness Based Cognitive Therapy, která propojuje ten trénink všímavosti ještě s prvky kognitivně behaviorální terapie, tak to snižuje pravděpodobnost, že se objeví čtvrtá deprese na polovinu. Jo? Takovou účinnost nemají ani antidepresiva. Jo, ta všímavost je něco, co je jeden z možností vlastně léčby nebo pomoci. Zpravidla je dobrý jí ale se učit tehdy, když je mi dobře. Takže člověk poté, co má třeba buď to předcházet tomu, ale taky všímavost má svoje úskalí. Je důležité všímavost spojit právě s tou laskavostí a soucitem, protože ze mě se taky může stát jako všímavý zombie. Jo? To je, můžu si všechno plně uvědomovat a od všeho být jako odpojený a na nic nereagovat a na druhý reagovat. Buď všímavý. Protože utrpení je. A všude tam, kde si uvědomíme utrpení, potřebujeme laskavost a soucit. Jo? Které nám pomáhají vlastně ho překonat. No a také vlastně, i když to není úplně k tomu tématu všímavosti jako takovému, tak spousta lidí, kteří začnou mít nějaké psychické problémy, tak mají tendenci s tím zabojovat, jako říct si, už to v životě nechci zažít, to musím předtím utéct, jako fakt se tomu bránit. A tím rozvíjením všímavosti vlastně vy rozvíjíte taky svůj klid, snést to opravdu, že to je, jsem tak já, tady tyto moje potíže a dokonce to prostě jako fakt můžete sledovat, pozorovat
a přestanete se toho bát. Jo, to, že to je to zásadní, jakože před nebudete s tím bojovat úplně. Já bych se možná dozeptala jenom, když tedy někdo opravdu jako ucítí prostě ten strach, že už třeba cítí, že jde nějaká emoce, přirozená reakce je tu emoci zatlačit, nebo se před ní někde schovat, nebo před ní někde utéct. A teď už jsem vlastně v té roli pozorovatele, nebo prostě koukám na to, že už to zachytím, tak jak vlastně jakoby postupovat dál, protože vlastně většina lidí díky tady tomu základnímu nastavení je vlastně jako zvyklá reagovat právě buď tím útěkem nebo zatlačením, ale jak vlastně jako by tím projít, bez toho by to člověk jako hodnotil, tak ještě jednou, jestli bys to třeba mohl nějak. Ono vlastně, když se setkáme s něčím, co je nepříjemné v tom vnějším světě, tak vlastně uhnout před tím, jo, šahnu na kamna, stáhnu, je přirozená reakce. Ale když tuhle reakci začneme obracet proti svému nitru, proti svým emocím, proti svým tělesným pocitům, které zažíváme, proti svým myšlenkám, tak se dostaneme do pasti. Protože tím vždycky vytvoříme sebe nepřijetí. Jo, některá část mě je v tu chvíli odmítnutá. Některý můj pocit jako malé dítě, které jsem vyhnal do pokojíku. A to je něco, co vlastně potom vytváří utrpení. Všímavost učí, že je rozdíl mezi bolestí a utrpením. Já můžu mít bolest, uvědomit si třeba, že mě bolí koleno. A na tu bolest můžu nevšímavě reagovat, odmítavě. Už mě to zase bolí. Doprčit, to budu mít zkažený celý den. Doufám, že mě dneska nebude bolet koleno. A vlastně tyhle moje reakce, odmítavé k té bolesti, zvýší to množství utrpení, které zažívá. Všímavost učí, bolest tady je. Můžu se o sebe nějak laskavě postarat, když tu bolest mám? Jo? A neznamená to, že tak je, ale že u ní budu ulpívat. Protože když mě bolí koleno, tak si můžu všimnout, že mě bolí koleno, ale že například moje nohy jako chodidla jsou celkem v pohodě. Jo, že když si všimnu, že mám úzkost na hrudi a například se usměju, i když se udělá takzvaný umělej dušenův úsměv, to je kdy uděláte takový ten, dáte si do pusy tušku, já teď nemám tušku, to učí třeba Radkin Honzák, dejte si do pusy tušku, tím se vaše svaly dostanou do polohy úsměvu a uvědomte si to napětí svalů v obličeji. A to je najednou, i když tady je úzkost, tak tohle vlastně jako najednou vyvolává příjemné pocity. Jo, nebo si můžu všimnout, že mám uvolněné nohy, i když někde jinde je bolest, uvolněnou ruku. Můžu si uvolnit obličej. A to mi potom pomáhá jako zdroj pro čelení té úzkosti. A odpovídám na tu otázku, možná se trošku odbočil? Ne, odpovídáš úplně dobře, já tě možná ještě trošičku doplním jenom. Protože když tady vlastně používal to téma trauma, tak vlastně Gábor Maté moc pěkně vlastně tady tohle definuje přesně takhle, že to, co se nám jakoby stalo, ta bolest, ta konkrétní situace, která pro nás byla jako těžká nebo náročná, nebo která prostě nás bolela fyzicky nebo psychicky, tak to není vlastně jakoby to trauma. Trauma vlastně vzniká, to je prostě situace, která prošla a která nějakým způsobem se prostě nás v ten daný okamžik zasáhla. Ale trauma vlastně vzniká z nedoprožití a vlastně nepřijetí a neschopnosti vlastně jako to celé vlastně nějakým způsobem jako potom laskavě opečovat a dosoucítit, jo? Tak jak to vlastně jakoby říkáš. A mě se třeba osvědčuje, protože taky pracuju s různými klienty, kteří za mnou chodí a sama se sebou samozřejmě a se svou rodinou, tak se mě hodně osvědčuje to, když vlastně cítím, že mě něco se otevírá, prostě nebo se mě otevřelo něco, co už vím, odkud to pramení z toho dětství, tak si vlastně představím sebe jako malou holčičku. A to, co jsem vlastně tehdy nedostala, co jsem potřebovala, a to je jedno, jestli prostě se fakt vyplakat, nebo se vyvstekat, nebo prostě jenom obejmout, nebo jenom prostě jako vlastně říct, jakože se vlastně vyjádřit třeba, tak si to vlastně jako dopřát sama sobě, jakoby z té pozice dospělého už, vlastně taková jako autoterapeutická vlastně jakoby metoda. Tak jen to tady vlastně sdílím, protože
i když třeba už ty rodiče nemáme, anebo pořád třeba ty vztahy jsou narušené a nejde to jakoby s nimi si takhle přímo třeba doprožít. Takže tady to vlastně vlastní simulací, tak jak to vlastně tady popisoval Michal, jenom vlastně skrz tu vizualizaci, tak to naše emoční tělo na to vlastně velmi silně reaguje a je možné to vlastně doléčit a, jak vlastně říkám, dozajizvit ty hnisavé bolesti, které tam vlastně jsou, protože my, když se třeba bouchneme do kolene nebo si rozbijeme koleno, tak první, co děláme, tak si prostě tu ránu vyčistíme a fakt se o ní hezky jako staráme až do okamžiku, než se nám ta rána zacelí a zůstane nám tam třeba jizva, která se čas od času třeba může ještě ozvat při nějakých situacích. Ale vlastně v těch našich vnitřních hranách, které tam zůstanou někde schované, zapouzdřené, zahnisané vlastně, jo, tak jenom tím, že se k ním vrátíme, že je vlastně, když doopečujeme, dosoucítíme, dovyživíme vlastně tak, aby se mohli vnitřně zapouzdřit a vnitřně, nemyslím zapouzdřit, ale vnitřně jako zajizvit, jako jo. Což vlastně neznamená, že odmítneme tím to, že se nám ta situace stala, ona tam prostě pořád je, pořád jsme prostě prožili, je to součást našich životních zkušeností, ale vlastně to, že se o sebe tak hezky jako postaráme a není to, nedá se to udělat jako mnohdy za jedenkrát, jo, protože je potřeba se k tomu vracet, protože do těch situací vstupujeme opakovaně a čas od času prostě potkáme někoho nebo se dostaneme do situace, která nám přesně trefí do toho našeho jako bolavého místa, které úplně dobře známe. Tak se k tomu znovu vrátit a jen vlastně jakoby přijmout to, že je to moje emoce, moje bolest, která se jenom ozvala někde z velké hloubky a která teď jenom potřebuje znovu doopečovat a znovu potřebuje vlastně jako vyslyšet, co tehdy jsem vlastně potřebovala a co vlastně potřebuju i teď a znovu si vlastně nasimulovat tu situaci, podívat se na ty zdroje, co teda můžu opravdu pro sebe teď udělat a jít a udělat to. A takhle to vlastně jakoby těmi postupnou péčí, sebepéčí o sebe vlastně jakoby proměňovat i tu realitu, i to, že se mě třeba postupně ty situace budou dít méně a méně a bude mě to bolet míň a míň, až se to vlastně jednou třeba úplně může ztratit. Co možná k tomu dodám je, tohle ale není nárok. Jo, ono to může znít jako chcete být zdraví, tak rozvíjte všímavost a buď všímavý a tak si to uvědom a prožij to. Pokud jste zranění, pokud se třeba u člověka rozvine duševní nemoc, tak to není snadný to udělat. A můžeme to rozvíjet jako rodiče ve vztahu k dětem, učitele k dětem, aby si vlastně tuhle kvalitu, tyhle kompetence vlastně osvojovali už během svého života, že je v pořádku cítit strach a že je v pořádku, ale taky zažít oporu ke strachu. Jo, nebýt na to sám. Když je ale člověk zraněný, tak vlastně má třeba rozvinutou depresi, tak potřebuje často hodně, aby dostal od těch druhých, aby zažil pocit bezpečí, aby zažil někoho, že s ním prostě je a dost dlouhou dobu na to, aby mohl začít první krůčky k tomu, začít taky něco dělat on. A to je něco, co je v rámci toho konceptu zotavení. Mark Riggins pojmenovává takové čtyři hlavní ingredience, které vedou vlastně k tomu, že se člověk zotaví z duševního onemocnění. A pokud tam nejsou, tak vlastně je člověk zaseklej. A první krok je naděje. Naděje, že mi může být líp. Takže potřebuje člověk hodně podpory, aby začal mít naději, že mi může být líp, že můžu být spokojnější. A když tomu nevěřím, protože dosavadní zkušenost mi říká, jako nejde to. A tak můžu potřebovat hodně podpory od okolí, které třeba tady, jak jsem říkal, ti píři, ti lidé se zkušeností mají hodně důležitou zkušenost. Ve chvíli, kdy začnu mít tu naději, tak je důležité vidět ty zdroje. Jo, vidět, že je něco, co jako mám nějaké svoje schopnosti, nějakou zkušenost, kterou i vlastně s tou zranitelností. Jeden pír, který mě hodně inspiroval, na konferenci v Eindhovenu v Holandsku, a to byl pír se posttraumatickou stresovou poruchou, říkal, všichni jsme přeživší. Jo? Všichni jsme něco přežili a je důležité, abychom nevyprávěli příběh zranění, ale příběh přežití. Jo? A dívali se na to, co nám vlastně pomohlo to přežít. Jo? Čím to, že nejsem už mrtvej.
Jo, co mě to drží nad vodou? Jo, co jsou ty zdroje, které vlastně mám? Jakmile člověk má naději a vidí zdroje, tak může přejít vlastně ke třetí ingredienci, a to je přebírat zodpovědnost. Dokud nemám naději a nevidím zdroje, nezačnu přebírat zodpovědnost za to, že něco můžu udělat já. Jo? Dokud nemám naději a nevidím zdroje, tak je to jako, pokud to vidíte, tak to udělejte. Ale já nevidím. A když člověk teda má naději, vidí zdroje, začíná přebírat zodpovědnost, dívat se na to, co pro to můžu udělat já, tak může začít rozvíjet ty naplňující vlastně smysluplné životní role. A to je to, co vede vlastně k tomu zotavení. Tyhle čtyři ingredience. Děkuji moc, Michale, ještě za doplnění. To bylo moc důležité. Tak další dotaz. Dobrý den. Dobrý den. A na začátku jste mluvili, že vlastně přibývá hodně dětí s různými psychickými poruchami, depresemi. A já se s tím potýkám vlastně denně a taky to tak vnímám. Jsem učitelka a když jsem se dívala na vaši nabídku služeb, tak by mě zajímalo, zda vlastně nabízíte i pro učitele nebo přímo pro sborovny nějaké aktivity, protože ty, o kterých jste se tady zmiňovali, a mně přišly jako úžasné, velmi násilné právě na práci s dětmi, tak tohle by mě zajímalo, jestli nabízíte třeba i pro učitele. Jo, vlastně třeba ten program snižování stresu pomocí všímavosti je dobrý i pro učitele. Teďka akorát pracujeme na tom, aby to byl i akreditace MŠMT, protože to často bývá překážkou, když to nemá ten správný certifikát, aby to škola mohla zaplatit. Takže, ale už teď vlastně, když se do toho jdou učitele, a je to tak, že je už řada škol, které zapojují vlastně tu všímavost do výuky. A jak vlastně do mateřských škol, do základních škol, do středních. A první, kdo s tím začal, byly paradoxně vysoké školy na Harvardově univerzitě. A když s tím začali na Harvardově univerzitě, tak to ukázalo takovou zajímavou věc, že studenti, kteří prošli tím tréninkem Mindfulness-Based Stress Reduction, tak byli úspěšnější ve studiu, měli méně stresu, byli spokojenější v životě a byli úspěšnější i v kariéře. To pak vedlo k tomu, že začali i třeba spoustu společností obchodních to dělat třeba i pro zaměstnance. A vlastně jako všímavý rodič, všímavý učitel je ten, kdo to předává přirozeně. Že nejde jenom o to mít jako nějaké techniky, které s dětima dělám, ale vlastně, že to je o přístupu, je to o postoji, který si osvojujeme. Děkuji moc. Další dotaz? Kdybyste se rádi na něco zeptali? Jenom ještě k těm dětem. Existují stránky, které vám chceme, internetové, které vám chceme předat jako možnost inspirace a zdrojů pro vlastní nebo pro použití třeba právě nebo předávání potom dál, na kterých si můžete jak pomoct sami nebo najít důležité informace. A to jsou právě stránky často z Národního ústavu duševního zdraví z NUDZu. Jsou tam, je tam projekt opatruj.se, tam se můžete rozkliknout různé testy, zatestovat si svou depresivitu, úzkostnost, právě jsou tam odkazy a i na další stránky. Moje oblíbená je Nevypusť duši a když už je tam o těch dětech, tak právě spoustu infografik zajímavých jsou na nzda.cz, teďka nevím jistě, to si najdete na tom. Nebo pokud víte, že jako se s tou depresivitou pojí i sebevražednost, tak jsou stránky sebevraždy.cz, kde taky můžete najít nejrůznější odkazy a první, co se vám otevře, když tohle to otevřete, tak jako cítíte se teďka špatně, máte tendenci přemýšlet o tom, jak se jako ukončit svůj život, tak tam je okamžitá jako pomoc, tam hnedka vlastně vám naskočí tady tyhle ty informace a myslím si, že je dobrý o tom vědět, šířit to dál, že jsou prostě takovýhle různý stránky. Třeba za
Dneska nevím, kolik z vás ví, že existují chatové linky důvěry, že by byly teda normálně linky důvěry jako telefonický, ty pořád jsou, ale jsou i chatovací. Bylo tady řečeno, že je strašně důležitý vlastně o tom mluvit, mít možnost mluvit s odborníkama, odborníků je už řada, jako opravdu spoustu. Psychiatrovi se jenom tak nedostanete, to je pravda, to trvá třeba i několik měsíců, ale můžete si právě najít pomoc přes tu linku důvěry, přes ten chat. Jsou právě i různé organizace, kam se třeba to Centrum duševního zdraví, tam vám můžeme pomoct i dříve, a pak jsou různí psychoterapeuti, kteří by vám mohli dát dřívější termín. No, ale chtěla jsem říct na něco, na co se hodně zapomíná, že je strašně důležitý. Je obyčejný lidský vztahy. Věřit tomu, že v komunitě a ve svém okolí máte lidi, kterým můžete dověřovat. A setkávám se s tím, že třeba lidé se opravdu bojí svěřovat se svýma problémama druhým, aby jsme je nezatížili. Přece já mu nemůžu říkat o svých trápeních. A je hrozně důležitý si říct, že když třeba se vám někdo svěří, tak co se děje? Cítíte se důležitý sám? Cítíte vlastně najednou tu důvěru a vnímáte já ze své zkušenosti třeba to říkám, že vlastně se cítím nějakým způsobem velmi blízká tomu člověku potom. Tak to si vlastně můžete uvědomit, když se potřebujete svěřit a prostě překročit tu hranici a svěřit se. Protože co nám nejvíc pomáhá je opravdu mluvit o věcech, získat pohled z druhého člověka. A jedna z prostě, my jsme mluvili hodně o všímavosti, ale to není opravdu jediná dovednost. Právě dovednost komunikovat otevřeně, mluvit o tom, co se děje, když cítím nějaký tlaky. To je další velká dovednost. Právě, že v té pyramidě, té sebe, v nějakého modelu, té péče o duševní zdraví, v tom základě je právě dovednost pomoci si sám, nějaká ta prevence a sebepečující dovednosti. Druhá, potom ta pyramidální, to pyramidální pásmo je tam, že si člověk může najít pomoc i v neodborné komunitě, v neodborných skupinách, to znamená jako v neodborných, jako sociálních nebo psychiatrických, že existují prostě spolky, sdružení, kde právě ty pírské organizace nebo pírské společnosti, kde lidé jako odbornost třeba nemají, ale mají dovednost pomoci vám. Takže vlastně, když něčím procházíte nebo víte o někom, že má nějaké psychické potíže, nejvíc pomůžete tím, že vyslechnete, že mu nabídnete tu vaši společnost, přítomnost, a potom, že hledejte, získávejte informace, kde se dá. A tady, jak jsem říkala, tady nebo vidíte to možná ty zdroje, jak jsou napsané, tak tam najdete spoustu odpovědí taky. Děkuju moc, Luci. Tak, prostor pro další dotaz. Kdybyste někdo něco chtěli ještě se poptat nebo zkonzultovat, nějakou vaši zkušenost třeba s čímkoliv. Uhum. Ještě jsem chtěla nabídnout, přece pořád tady je možnost nechat tady svůj otisk s tím, s něčím svým, s nějakou svou silovou schopností nebo vlastností. Tak neváhejte tam napsat. Dobrý den, já mám takový dotaz, jestli je možné vlastně někoho nějak trochu přesvědčit, aby třeba nastoupil na psychoterapii. Já vím, že tam je podmínka jako dobrovolnosti, ale když už jakoby nevím, jak s tím člověkem mám pohnout, nebo vím, že by to bylo opravdu přínosné, jestli je nějaký způsob jako k tomu jako vozovkách dokopat. Uh-huh. Jo, já možná začnu tím, co nepomáhá. Nepomáhá tlačit. Jedna ze základních potřeb, kterou my lidé máme, je potřeba autonomie. A radši se zničíme, než abychom nechali někoho rozhodovat o sebe. To je hodně důležitý. Jak pomoci lidem, kteří vlastně odmítají pomoc, kteří třeba říkají, nepotřebuji pomoc, nechci pomoc. To, co může pomoci, je dát jenom nabídku a informaci. Od blízkého člověka, a když řeknete,
jako osobě mu. Ne, měl bys jít k někomu, ale třeba udělalo by mi radost, kdyby si s někam zašel. Jo, vyjádřit sebe, ale nenaléhat tím. Jo, zacházet s tím jako se šafránem. A další věc, kterou můžete udělat, je, pokud někdo z vašich blízkých vám vypadá to, že se u něj rozvíjí duševní onemocnění, vyhledejte pomoc i vy jako blízcí a konzultujte ať už centrum duševního zdraví, ty centra duševního zdraví, tam, kde jsou, tak vlastně jejich úkolem je i jako říká se tomu asertivní kontaktování. A dále to, co můžete s tím odborníkem řešit, je, jak já vlastně se můžu postarat o sebe, když někdo z mých blízkých, a jak mu to můžu nabízet a hledat s ním společně tu cestu, protože vždycky je to individuální cesta. A velmi zajímavou knihu o tom napsal Xavier Amador, americký psychiatr, jeden z autorů toho diagnosticko-statistického manuálu, odborník na schizofrenii. Jehož vlastní bratr onemocněl schizofrenií, takže má zkušenost jakoby s obou dvou, jak psychiatr, tak vlastně jako rodinný příslušník. A opírá se o vlastně jako motivační rozhovory. A vlastně říká, nejdůležitější je to, co už tady zaznělo. Vyslechnout tomu člověku, že je. Dívat se na to, kde v jeho životě jsou rozpory nebo potřeby, které mu můžete umožnit prakticky řešit. Protože ten člověk, který má psychické potíže, tak má vlastně neuspokojené potřeby. Jo, díky té nemoci. A já nechci psychiatra, nechci se léčit, ale chci se třeba vyspat. Protože mi úzkosti brání se vyspat, nebo hlasy, halucinace mě nenechají vyspat. Cítím se v ohrožení, v nebezpečí a toužím po bezpečí. Takže to, co pomáhá, je dívat se vlastně na to, jak se můžu vyspat, jak můžu vnímat bezpečí a případně, jak by mi v tom mohl pomoct psycholog nebo psychiatr nebo ta odborná pomoc a spojit to s tou potřebou. Ale důležitá je opravdu i ta péče o rodinu. Velmi, velmi užitečná je metoda taky práce, která se v Čechách začíná víc a víc rozvíjet. A je to metoda otevřeného dialogu. Nevím, jestli někdo z vás o ní slyšel. Je to metoda, která sem přichází z Laponska, z Finska. A metoda, která je teda určená pro pomoc lidem, u kterých se objeví první ataka nějakého psychotického onemocnění, jako je třeba schizofrenie. A v té metodě se pracuje s celou rodinou. To znamená, že úkolem je udělat jako společné setkání. Ne, ty seš nemocný a běž se léčit, ale my jako rodina trpíme. A pojďme se podívat na to, jak jako nám jako rodině nebo blízkým může být líp. A už u nás vznikají vlastně intervenční jako centra v Brně, třeba pod organizací Narrativ mají i takový intervenční tým, kde jsou schopni vyjít pod Národním ústavem duševního zdraví. Teď se rozjíždí projekt vlastně časné intervence, který by měl jako přinést i tady tuhle možnost. Takže to je něco, čím se taky můžeme inspirovat, pokud to ve vašem okolí už je, tak vlastně podívat se na to, jestli někdo nabízí práce metodou otevřeného dialogu. Třeba v Jeseníku mají velmi dobře rozjetou tu práci touhle metodou, jak v Centru duševního zdraví, tak v sociálních službách. To je, myslím, Zahrada 2000 se jmenuje ta organizace, která to tam dělá. Ale je v tom vlastně i inspirace v tom postupu. Jo, nepracujte s tím, jako označit jednoho, jako ty seš problémový a ty by ses měl léčit, ale vlastně nám všem není dobře a pojďme se dívat na to, jak nám může být líp. A pojďme společně hledat tu cestu. Děkuju moc. Tak a prostor pro asi úplně poslední dotaz. Tak, kdybyste se chtěli někdo něco ještě zeptat mých dnešních hostů, tak je příležitost. A nebo kdyby vás ještě něco zajímalo pro doplnění tady tohoto tématu. Tak.
Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, vy jste mluvili hodně o té všímavosti, ale co když jsem člověk, který právě si všímá těch detailů, tak jak jste to zmiňoval, a vidí těch věcí až příliš. Tak vy jste mluvil nějak o laskavosti a podobně, ale co by byl třeba první dva kroky, které v případě, že člověk si všimne, že něco není fajn v jeho životě, v jeho okolí, co by jako mohl udělat? Děkuji. Jo. Já možná začnu trochu šířej. Je to tak, že když člověk má psychické potíže, tak vlastně máme několik možných zdrojů. Jsou tady léky, třeba antidepresiva na depresi a podobně. A máme možnost pracovat se životním stylem, ovlivňovat, jak jsem říkal, pohyb, strava. To, jak s kým se setkáváme, volnočasové aktivity a podobně. Máme možnost psychoterapie a máme možnost trénovat všímavost. Jo, že, je to tak, že... jich je mnohem víc. Jo, jakože, ale řekněme, že takové jako zjednodušením jsou to v podstatě takové jako čtyři balíky, které máme. A je to tak, že ta všímavost může být na začátku náročná. A třeba já, když já to řeknu asi na zkušenosti, pro některé lidi bylo lepší nejdřív začít psychoterapii. Společně jsme vlastně hledali, jak můžou se vůbec vztahovat ke svému tělu a ke svému tělesnému prožívání a sami k sobě, aby to pro ně bylo bezpečné. Protože pocit bezpečí je velmi, velmi důležitý. A tu všímavost můžeme rozvíjet různými cestami. V rámci toho tréninku Mindfulness-Based Stress Reduction se vychází z tradičních postupů, kterými se trénuje všímavost, jako je meditace, jako je všímavá yoga a jako všímavé každodenní činnosti. Ale tu všímavost vlastně můžeme rozvíjet i jinými způsoby. Třeba jedno ze známých technik duševní hygieny je Jakobsonova svalově progresivní relaxace, autogenní trénink. A jo, to jsou další různé cesty. Byl tady terapie tancem. A když se pohybuju a někdo mě přitom vede, abych se uvědomoval své tělo, protože pro někoho je těžký se zastavit a zůstat v klidu, jo, můžu to rozvíjet v pohybu. Při práci s dětmi je to právě něco, co je dobrý hledat vlastně tyhle alternativní cesty, jak vlastně rozvíjet tu všímavost. Já třeba, když pracuji s klienty, tak jim nabídnu to cvičení zakotvení v pěti smyslech a teď se díváme na to, jestli jim sedí nebo nesedí. A když nesedí, tak se vlastně společně hledáme, co jiného jim umožní, aby pro ně bylo bezpečné vztahovat se vlastně k sobě, uvědomovat si sebe a své prožitky. A taky, aby to mohli dělat s tou otevřeností a přijetím. Jo, třeba lidé, kteří mají úzkostné potíže, tak ti se na své tělo zaměřují hodně. Jo, tady mě píchlo, není to infarkt. Ale jo, mají tam tu, řekněme, jako v uvozovkách všímavost k těm tělesným prožitkům, ale rovnou to hodnotí. Jo, tohle je špatně. Takže všímavost je o tom nejenom uvědomit si, že to je, ale taky otevřít se tomu a přijmout to, takové, jaké to je. A vlastně hledáme cesty. Moje oblíbená vlastně meditace při práci s dětmi je rozdováděná meditace, při které procházíme tělo a začneme třeba třepat rukama. A teď je prostřepeme a co nejvíc. A teďka zastavujeme ten pohyb, sklidňujeme a uvolníme tu ruku. A všímáme si, co po tom třepání v té ruce zůstává. A vlastně jenom si uvědomuju to, že když tím takhle chvíli třepete, tak ono se tam rozproudí, rozkrví, ona se ta ruka zahřeje, začne tam vám potřeba brnět, pulzovat. A já se pak uvědomuju ty prožitky. Nebo u té Jakobsonovy svalové progresivní relaxace zatínáte, na chvilku zatnu, povolím. A tím ale, že si všímám zatnutí, povolení, tak taky rozvím všímavost. Dá se to spojit s jakýmkoliv tělesným cvičením. Třeba budu se protahovat a můžu si uvědomovat tu ruku, jak se protahuje a jaké prožitky vznikají při tom protahování a jak tu ruku dávám dolů. Jo, a hledám vlastně, jak to pro toho člověka může být bezpečné.
Můžu. Mě napadá, že když je člověk zahlcený množstvím nějakých detailů, kterých může být jako bambilion, strašně moc, tak právě potřebuju se ukotvit. A ukotvení třeba jednoduše právě ne přes pět smyslů, ale přes jeden smysl, teda třeba právě přes nohy jenom. Jo, že vlastně si uvědomím kontakt se zemí a teďka si vlastně prožiju ten kontakt s tou chodidla a země. Můžu ještě přitom vlastně zpomalit záměrně dech, jo, anebo velmi účinná taková právě, když je člověk zahlcený vším, tak je vlastně vědomá pomalá chůze. Jo? Kdy nesoustředím se už na nic jiného, jenom na to, že kráčím a že se moje nohy dotýkají země. A vlastně se tímto sklidním, udělám záměrně vlastně velmi pomalou chůzi a záměrně velmi pomalý nádech a výdech. A když už teda jsme u toho nádechu a výdechu, tak vlastně jedna z těch úplně základních věcí, na který se zapomíná, protože máme jako fakt jako moc věcí, co můžeme dělat s tou úzkostí. A můžou být jako vyšperkovaný a složit. Tak je vlastně jenom nádech a výdech. A ten nádech je velmi mocný, zvlášť když právě třeba fakt mám to zahlcení, tak zpomalení a při tom stresu člověk vlastně má tendenci dýchat docela rychle, možná ani ne hluboce, takže při tom nádechu, který se záměrně zpomalí mírně a zase výdechu, tak můžete si tím pomoct možná nejúčinněji na začátek a potom se učíte přestat vnímat všechny ty detaily, ale vlastně pomalu se zakoncentrovávat na sklidnění, až následně třeba můžete dál pracovat s tou všímavostí nebo s tou meditací nebo jakoukoliv praxi najdete. Tak jo, tak děkuju vám moc. Dnešní čas se naplnil. Děkuju mým dnešním hostům, Lucii Šalplachtové, Michalovi Šalplachtovi. Děkuju taky vám za vaši dnešní návštěvu. Děkuju taky za všechny návštěvy, všech témat letošní nové reality i vám, kteří jste nás sledovali nebo si nás pouštíte se záznamu. Nová realita letos skončí a vám moc přeju, abyste byli otevření jakémukoliv proudu vašeho života, který vás někam vede a který vám nabízí nějaké nové možnosti. A těším se, že se třeba příští rok zase při nějakých dalších tématech tady setkáme. Vám taky přeji, ať se vám daří a užijte si ještě zbytek letní filmové školy 50. ročníku. Děkuji moc za pozornost.